Murphyho zákony, Little Italy. To vlastně mě nebaví, okay. Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. OK. Na to si musím vzít tyhle vodu. Tak, jdem na to. Chceš rád, že máš tak skvělou komunitu, nebo bys se chtěl lepší? To já si myslím, že to asi by člověče... Takhle, ono je těžký porovnat... Tohle to je člověče zajímavá otázka. Co to jako je lepší komunita? Jako, že ti dávají víc peněz, nebo že jsou víc aktivní v chatu, nebo... Chápeš? Co to jakoby znamená prostě, jo? Já to řeknu asi tak, že já jsem extrémně spokojený s tím, co mám teď. Jako extrémně. A ono je to jednoduchý. Kdyby tady lidi být nechtěli, tak tady nejsou, že? Aha! Kámo, já mám v garáži driftera. A já jezdím s touhletou mrtkou, která vypadá jak já po třech pivech. Tak ale to si děláte fakt prdel ze mě. Pojď, kámo. Driving your automobile uses precious gasoline and rubber that our troops desperately need. Instead of driving, okay. You can walk driftuje to. Bicycle, je to drifter. You can let the Road King Bus Company take Píči. You where you need to go. Píči, jeď rovně, jeď. The war effort, but you'll save money too, because Road King Bus Company okay, is affordable. Tohle je zajímavé. Those you love with Road King, trusted for over 30 years. To auto je fakt špatný. To auto je fakt špatný. Fakt špatný. Naštěstí máme ten omezovač, tyjo. A hele, koho to sem čerti nesou? A kde jsi zakrabil? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo, to mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina, posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud to se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělej to. Hned! Hele, ale Henry to dá fakt jinak, mám teda někdo, taky, koho no. Teď znát nepotřebuje. Že jo? Poslouchejte, šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádný hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlap, co nevymění ani žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. Ok, nice. Tak jo, takže mám na sobě zase ty O2 oblek a budeme něco opravit, jo. Já mám jednoho dne, jak mi dojde obsah, tak ty vole začnu dělat nějaký... Tak co, jak to šlo v přístavu? ...content ze starý práce, jo. Jo, to je frajer, co? Dal ti práci? Jaký debil do nás narazil? Jo, zpracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobná. Rozumím. Vodírá ty chudáky z doků, stejně tak jako předtím jeho tátu. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma.
Ta hra je kňučet a Derek se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. Chcete dát tomu auto nějakou novou barvu? Vyberte mi barvu, čete. Růžová, tak se říká růžová, ta je růžová není teda. Nebo aspoň nějak nevidím, ty jo. Ok, takže žlutá, jo, dobře, vyhráli jste. To je strašná barva, ty vole. Tak jo. Je to předražený, ale musím to mít. To mít, Dave, děkuju za resu, bratře. Vítej mě zpátky. Vy to otevři ty dveře. A jdem na to, jo. Co to sakra je? Projďte chlapi, policajti tady budou každou chvilku. Makejte! Se potkali, že jo? Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílenej magore, co tady kurva děláš? Perbr, ty hovado, co tady děláš, zmrde? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Ty paní Drusťochu, tohle je náš kšeft. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo černý toho bych to tady zapálil. Černý hrdka, 10.31 z Westside, opakuju, vloupání 10.31. Tady vůz 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajti. Kurva, miliš mi prdel. Kurva, musíme vypadnout. To je taková ta zábavná přestřelka, že jo? Takhle se dá snad první celá ve hře, jo. Kurva, musíme rychle vypadnout. Já se sakra čekáte. Do nich, chlapi. Brajene, a co poliši? Mrdat poliši. Tak musíme vypadnout. Já se snažím. Do řeči, policajti. Hlídej mi záda, já otevřu ty zasraný dveře. Nepouštěj ke mně ty hajzly. Ha! Už to skoro mám. Strž je ještě chvilku. No tak ty svině, otevři se. Mám to, mizíme vy to, pojď. OK. Stát! Policie! Nemáte kam utéct! No, my se poradíme. Někde je tam nějaký playboy schovaný, ne? Kurva! Koukám, že Valorant ti nic nedal. Kámo, držte normálně hubu. Do prdele, slepá ulička. Ještě někdo? Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. No, a tady je takový zábavný. To pohni prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej led. Jednou uklouzneme a je po nás. Nemáme na výběr, já do basy nepůjdu. Mhm. Ještě jde někdo? A! Počkej, tak toto se doma je zapomněl, co tady dá jakoby jít, ty vole? Moment. What? Podskotává je playboy, aha, to mi říkáte brzo, ty jo? Ale okej. Okay. Do píči, takový! Takový jebejt, ty vole. Bakne se policajti, aha. Okay. Jo, dobrý, jo. Já se kdy pro ten playboy, že jo? Je to předražený, takže ono ale se, ono se to, ono vyvíjí. Se to bagne a ponoky to potom nepomůže advancovat, Lukáš, jo? A co poliši? Mrdět poliši! No, musíme vypadnout. Já se snažím. OK, no. Dořiti, policajti!
Hej, Vito, otevřel jsem to. Utorva, děkuju, děkuju. Jo, já budu se snažit s tou citlivostí, no je to nějaký... Mě by to lítá, tyjo, ale nevím proč. Hlídej mi za hra, já otevřu ti za straný dveře. Nepouštěj ke mně ty hajzly. Už to skoro má, zdrž je ještě chvilku. No tak ty svině, otevři se. Mám to, mizíme, Vito, pojď. A je všechno tady? Máme jednu. Policie, nemáte kam utéct. Zpátky, musíme jít jinou cestou. A druhej. Tak, tady máte nějaký pořádný kozy, jdeme to vyhrát. Teda vyhrát, dokončit tu misi. Spokojný, čete? Doufám, že jo, ty vole. Kurva! Tak. Prdele, slepá ulička. Dávaj strašně rakety ty poliši, ty jo. Pecka, ty vole. Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. A pak ještě v baráku jeden, jo? Dobrý, takže já jako tady nebudu stát a budu jako normálně se forsnu a půjdu dál, jo? No okay. Tak vy to pohni prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej led. Jednou uklouzneme je po nás. Nemáme na výběr, já do basy nepůjdu. Okej. Okay. Tak, a takhle, když já jsem ke vlezu, tak by tady měl být nějaký dialog option, který tam není, takže takový je to zase buglý, jo. Lol, ty vole, to snad není možný. Pojď. Okej. Okay. Pokud teda prostě vylezu po nějaký době, jo, okej. Okay. Fungující remaster Omega Low, přesně tak. Dobře, ještě někdo? Nice. No, jak vidíte, tak ten remaster je vlastně pořád stejně rozbitej, no. V tom dlouhém. Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, přílejte! Pokadele. Pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Kam zmizeli? Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Tudy, tak bysme se měli dostat na ulici. Dořiti, policajti. Star, policie, nemáte kam utéct. Ještě někdo? Mám špatnou zbraň na tohle, to dá vzdálenost, říkáte, jo? Mně se to prokáže střelení líp, ty vole. Bude zase nevím, že to je jakoby... Už to skoro mám, zdrž je ještě chvilku. Pojď, vole. Retard, fuck it, jdu dál, tyjo. Tak a tady kde je ten playboy, říkáte ještě? Oho, okej, okay, tak to bylo možná trochu moc, tyjo. To bylo určitě moc. Tomuhle nikdy neuvěří. Tohle bylo moc, tyvole. Kreténi, pojď. Na tomto streamu se s paní zůstávají muži, ty vole. Teda, aspoň jako virtuálně. Jdi do hajzlu, fízle. Nic se mnou A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to se chrabil? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadal.
Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej! Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Máš být nej aim, to je ono. Už se těším, až si tebe zase hraju Valorant, kdy po nějaký dlouhý době. Už jsem to chystám, ty několik týdnů. Čau, to ví, jak to zatím jde? No kámo, je to strašlivý, ty vole. Auta nefungujou. By the way, hele vole, kde mám káru? Kde je tam moje černá kára? Ona bude před tím... Kámo. Okay. Dobře. Vynechám auto a... Teda, jakoby je to moje původní auto a jdu se najít jiné auto. Hezčí a kvalitnější auto. A půjdu se převlíct, no. Toto bylo teda trochu tryhard, no. Pojď, kámo. Vím, po čem touží. A tebe ty jsi fakt blázen, tyjo, děkuju. Můžu vás požádat v chatu pro trochu lásky pro všechny moje subgiftery, ať už je to tady Atiof nebo Mitch, nebo Medník a ostatní. Děkuji vám, jste úžasný. Moje komunita je díky vám enormně široká. A když tím říkám široká, tak mi nemyslím Ice. Tak. Tady si koupím to nejhezčí kvádro, co to mají. Určitě zjistíte, že se kvalita za takové peníze vyplatí. Ten plášť vám sluší, pane. Kámo, týpek vypadá jak já před 10 rokama, ty jo. Užijte si... To je správně, mafián. Já mám prý v garáži to auto, to asi ne, ne. Kámo, to je zůstal ten drifter. Jsem spokojený. Tak jo. U Joe ve sklepě je prý Playboy. Tady není žádný sklep, vole. To bych, kámo, už to potom určitě věděl, ty jo. Když jsme zjistili tohle a tenhle ten prostor, tak tady je ta určitě žádný play... Dobře? Dobře? Dobře, omlouvám se. Omlouvám se, netušil jsem, že najdu lásku ve sklepě. A našel jsem ji. Dobrá práce, čete. Vyhráli jste opět. Tak. Tak. Sadu na svůj gauč. Mám za noční šichtu, ty jo. Nazdar, Hezone. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo něco. Jo, tady. Rád bych si vzal svoje hadry. Yes. Tak, a můžeme vyrazit zpátky, ty jo.
A povezneš na zábavu, ty vole, prostě. Hledání playboyů se zdá, že je možná lepší herní obsah, než dělání těch misí, ty jo. Ty do prdele! Ty krávo debilní! Já... Okamžitě pojď sem! Pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny! Hele, není to ta Joeova holka? Teda jedna z nich? Ženská za volantem, Omega Lul. Ty jsi mi nabourala auto! Já ti rozmlátím tvoje! Podívej se na moje zasraný auto! Hej, frajere, vysel se na to, jo? Typický chlap za volantem. Tak kdo seš, kurva, ty? Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak co kdybys, kurva, držel hubu a tahl do ajzlu, dokud mám dobrou náladu, co? To je tvoje osobní děvka, nebo co? No pokud nezaplatí, ona zaplatíš ty! Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď, kurva, vypadni. Já... To bylo to slovo. OK, dobře. Ty bych se snažil docela. Jako timing je zajímavý, ty vole. Občas tým písíčka. Ty krávo, vážně? Chceš se ke mně stavit na kousek koláče? Jo, díky, ale hele, já fakt musím jít. Určitě by ti chutná. No nic, já taky musím. Tak příště. Ta sestra má takový pornohlas prostě, jo, že to je až šílený. Kdo daboval tohle tu slečnu? Počkat, nedabuje náhodou ta samá paní nějaký charakter volku. Počkat, nedabuje náhodou Ahri? V češtině? Kámo, já jsem s tím skoro ale fakt? Já mám pocit, že jo, ale pak se to podívám. Tohle to je velmi zásadní informace. Kterou potřebujeme pak jako vyzjistit, jo. Tak, raz, dva, tři, náhodně se tady projdu. Náhodně. A naprosto náhodně tady není vůbec nic, akorát tady koukám. Kus nic si, tyjo. LeBlanc dabuje. Já se právě pamatuju Ahri, jako tam říká takový ty hlášky, jako je dopřej mi to. A mám pocit, že má velmi podobný hlas. No playboy jen hýrčete. Extrémní smůla. A pokud tady teda má bejt, tak asi za jednou garáží, tvoje. Tak. Ten plagát? Never mind, ty. Počkej, to je zmatný. V Mafia 2 jsou nějaký plakáty na sběr? To žádný plakát není, vole. Jo, wanted plakát, ale kde je? Takže vy mi chcete říct, že Assassin's Creed 2 vykradla wanted plakáty z Mafie, jo? Neuvěřitelný. Jsem na ně. Je hodně poznat, že to je remaster. Pokud se hrál originál, tak ne. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl bys si s tebou a Joem promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca, posaď se, Vito.
Co to bude? To samý co já, a mrzky sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval k dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že je to potřeba udělat. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, které mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý prezident, jo, to se mi líbí. Ale teď mluvíš o Němčourech, jo? Víš, Němčourech. To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn. Potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5000 na jedno. Kurva, to je pořádný balík. Hej, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Zajisté. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, jo, je to pod kontrolou. Henry si má... Já říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Každý má svět, musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale díky. Potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Parovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. No, a můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG-42. A kde vezmeme ten MG-42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malej obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacený, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti Lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. OK. Tak já. Tu všecko tam bude hned se vyšovat, děkuji. Měj se, kamaráde. Tak vyrazíme. Koupit nějaký zbraně. Dokázal jsem to, jo. Dokázal jsem to. Jo, co je? Henry Tomasino mě posílá pro to, co si objednal. Dobře, polez. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG-42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Yes. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 12 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě.
Pás na 250 nábojů, 1300 metrů, dosah a spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit, ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám, taky mám svoje odsloužení. Ale nekecej, fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednotce? 504. Paragánska. Kurva, ty jsi byl paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Zpátky se přelízal přes plot a vypíchl jsem si jako zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Mouchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je to zaplacený. Pár tisíc nábojů. OK. Tak prý mám vyhlížet nějaký playboy tady. Tak já ho jdu vyhlížet. Na viděnou, Vito. Toto je prý třetí nejlepší mise ve hře, jo? Která je ta první? První. A druhá teda. Nevím, jestli to je dobrý, když se každý ptá, jestli to je remaster. Je to špatně, souhlasím. Mělo by to být asi jakoby úplně okamžitě poznat, ale... Když se na tím jako zamyslím, on vlastně... On vlastně kámo, i ten remaster těch Dark Souls nebyl zase tak... Je prostě úplně stejná hra vlastně. A spousta těch remasterů taky jako no. Dobrou Ariane, měj se krásně, zítra se uvidíme. Vůbec tam, že měl Crysis nějaký remaster. Tak. Byt 233. Odkud jsi, Henry? Sicílie. A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vito, měs na to tlustý prase. Musíme ho sundat, než se dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Mají zbraně! Tak se do toho pustíme. Mají zbraně! Támhle nahoře, v okně! To je na to? On by to! Zabij to, bachraté hovado! Vážně to ohle vybuchne prostě, jo. Dostali jsme je. Přestaň střílet okay. Z toho krámu, nebo kurva vohluchnu! Aha. OK. Tak, kde pak je ten časák, ty vole, nevidím ho tady nikde. Aha, lol. Teď patří mně. Čauky Cloud, tak co, už máš vlásky, LUL. To bylo fakt hrozně vtipný Dornefella, ty vole, děkuju, kámo. Tady máš nějaký ty pořádný kozy, tak. Jdu zpátky zase.
tak. Píchni mi trochu, bude z tebe mrtvá, hajzle! Tebe bych nechtěl nasrat. Ah, okej. Okay. Tak vylez ze svý díry, ty zasraná kryso. Pohyb, Vito. Ta tlustá okay. Svině nám nesmí utéct. Fajn ti první, Vito. Ty seš zasranej válečnej hrdina. No, mi dokáže náboje, ty vole. Jdem si pro tebe, špekoune. Píchni mi trochu. Líp to neumíš. Aha. Ježiš. Špatný kryt, tebe. Co to kurva bylo? Taky jsem zvedavý, co to bylo za ráno tohle? Zatraceně, celý skurvený lihovar schoří na popel. Takový plejtvání chlastem. Takový plejtvání chlastem. No tak. Ty vole, no občas... Občas ten hitbox je takový zajímavý, ty vole. Okej, okay. Může já mu sebrat tu brokárnu teďka, jo? To se musí jít, ne, ty vole. Vy to tak jdeš? Jo. Musíme se hnout. Mám jí. Já tady ještě proběhnu. Já jsem tady náhodou něco nenechal, ale myslím, že ne. Jdem. Dřív nebo později, píchni mi trochu! Tohle tě naučili v armádě? Už se tě ne! Jo, jdeme na to vidět! Bože, bože, ne! Se pohni! To neumíš, to se pěkně v prdeli. Vyskou se mnou, jo. Bojíš se? Jdeme, Vito. Píče, jsem idiot. Moment. Vrátím se! Vrátím se pro něj. Kam tě trefím? Jsem nejlepší. Jak je tady, kámo? A nebo ho fakt nevidím? Interesting. To je kočanda. Pořád. Chápu, její teplo. Její teplo. To je zásadní. Stůj! Ani se nehni! Píchni mi trochu! Láska jde, ty tak jo, jdeme na to, Vito! Kurva, líp to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Tohle tě naučili. Drž hubu, Joey, na chvíli, ty vole, prostě, kámo. Ten dubbing je v pohodě, ale kurva, ty už. Ah. Co to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. To je on nebroká na gameplay. Chlastáš při práci, co? Borgy seš ir. Je to předražený, ale musím to mít. Hejste, děkuji za 53 měsíců. Zdravíme si taky nějaký měr. Dítě, hejste. Píchni mi trochu. Mají to míky. Tak jo, jdeme na to, Vito. No. Fajn, Vito, upředu. Do prdele, celá armáda. Kurva, líp to neumíš. Vito, čau, dělejte něco, nemůžeme tady sedět na místě. Ale co ode mě kurva čeká, střílej po mně, kurva fix. Vito, udělej něco, ty seš tady expert. No mě si to chutí jako následně toho Joeyho mutnout, ty jo. No tak, špekoun je nahoře. Tak, já jsem u toho tom sna. Tak. Tak, a máme nejlepší zbraň ve hře. Bych teda řekl já asi, no. Nebo jako... Počkat. Čtyři? Čtyři, jo.
prdele. Dementi. Tohle ta hra vás tyhle nutí jako neface checkovat to, no. Tady někde, jo? To ještě něco má být, fajn. Nezabíjejte mě! Prosím, máme ženu! Nedělejte to! Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít! Jen mě nezabíjejte! Pane Bože, nedělejte to! Don Clemente posílá pozdravy. Ah! Do hajzlu! I zasranej hajzle, ty! Nějaký eska by to chtělo. Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Grecovi. Zasranýmu malízi? Ke skurvenýmu doktorovi, ty kepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Viberu. Donesu ti do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Ten tlustý zmrt. Okej. Okej. Málem mi ustřelil koule. Okej. Klídek, netrefil se. Pořád. Jinak kdy to já říkal, že bych chtěla Mafie 2 novej dubbing. Extrémně souhlasím. Dubbing je jediný, co v této hře je naprosto perfektní. A možná říkáme, že ten gunplay je dobrý, když se na tím člověk zamyslí. To kurva bolí. Jasně, pokud nepřestaneš kňučat, můžeš jít sám. No jo, co si stěžuju. Vždyť za chvíli vykrvácím. Tak je pravda, ty věno. Ne, prosím, já nechci. Tak jdeme-li to honem, na co kurva čekáš? Já jsem před váma, chlapi. Halo? Takže mám jít, jako, mám jít ještě jako dál, jo, okej. Okay. Chlapi? Tak jdeme-li to honem, na co kurva čekáš? Na Adema se čeká. Kurva. Celý se to tady rozpadá. Tak to byla hustá rán, taťko, jsem mám dostal ty vole IKáčko. Pokud jsem takový od mapy, nedám vůbec... What? On je obešel normálně. On je normálně obešel, ty vole. Málem mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. Tak to tam bylo hodně plesnivý, to bylo to. Celý se to tady rozpadá. Tak ještě nějaký zmrt. Ne, nikdo nevědím. Sakra, věděl jsem. Musíme se hnout, hoří to čím dál víc. Co tím jako myslíš? Zatracenej kouř. Jsme zapomněli se tady tyhle ještě někoho potkám, ale mám pocit, že určitě jo, ty vole. Kurva, Liton, najdi cestu ven! No. Tady, yes. No. Pána kůže. Krásno, brudno, co budeme se zítra, dobře, Kerbere. Kurva. Tak až je ta závěr tebe v tomhle tom. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takovýho neříkej, kamaráde. Je to jen škrábnutí.
Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Teď bys neměl mluvit. Musíš si udržet sílu, hlavně jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Stechlu. No. Tak jak jinak, ty vole, že jo? Je to předražený, ale musím to mít. Ještě chvilku a z Henryho je takhle. Pane bože, jezdíš jako je zasrá babička. Dražovo, žou! Markene, děkuju za resu. Prdele, tyjo. Seru na vás. Okej. Toto bylo dobrý, ty vole. Těsné to bylo. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takovýho neříkej, kamaráde. Je to jen škrábnutí. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Teď bys neměl mluvit. Musíš si udržet sílu, jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdech. No. Pane bože, jezdíš jako je zasrá babička. Já ho z toho auta vyhodím, ty vole. Tak, pojďte. Okej, tak se vypadá dělně tohleto. Nikdy žádný policajtí. Úplná ideálka, ty vole. Vito, no tak, co pak nemůžeš jet rychlejc? Ne? Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám to ze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit? Dovez mě k El Grecovi, kurva. Okej, okay, to bylo trochu zajímavější. Víte, jedna věc, která mě pořád sere na GTA-like hrách. Ale co je to vůbec za chlapa? To jsou ty stromy, chlap, ty vole. Který mu vezeme Henryho? Despotální strom. To je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštychuje tě a na nic se neptá. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajty. Aha. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Hej, Henry, seš z hůru? Tak zůstaň při vědomí. Jo. Ještě vydrž, kámo. U El Greca jsme za chviličku. Už cítím vůni suvlaky. Čeho? Vůni čeho? Je on El Greco vlastně tam nahoře. Jasný, už vím. Sugo, italská omáčka na pizzu, jo, jasný. Děkuji, Petrosi. Víto, tamhle ten barák. Zaparkuj před ním. Snažím se. Nice. Jo, suvlaky. Dobrý. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment. Mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Aj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. Mám ji za sebou. Tak jo. Tak já půjdu ještě, já se ještě stavím za sestrou. A tam to asi dneska uzavřeme. Akorát to vychází, ty. Tak tady vylezu. Yes. Já taky nevím. Jdem to zjistit. Dané, díky za ty tři diváky. Tak, to je základ na závěr, chlapi.
Teď patří mně. Už si z tebe dělají prdel i u Vojtěcha, ty náš pršíčkáři. To je v pohodě, aspoň jsem se taky někde přijde od něj, ty vole. Díky, Jamie, děkuju. Začíná se mi stávat druhý herdin, ty vole. Což vlastně možná není špatně, ty vole. Pavel má extrémně hot grill. Má spoustu diváků. A má spoustu subů. Stejně jako já. Akorát teda Pavel má o 2 metry víc než já, takže... Vito, ahoj, jak se máš? Pst, jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Ach, Vito, to je skvělé. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si taky jistá, ale už na tom nezáleží, vezmi si to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal jsi nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuju ti, Vito, děkuju. To nic. Já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pusu. Dám. A ty na sebe dej pozor, Vito. Tak, ryb $2000. Extrémní smůla. Tak to byste hodl občas jako bývá s penězma. Tak. Tak jeho grilluje za stahování na streamu. Já si myslím, že kdyby to Pavel udělal, tak by dostal větší grill než já ještě. Definitivně. Tak. Řízení mafie byl skvěle hrozný pain, ty vole. To aspoň je to pořád konzistentní. Jak já jsem něco, co už bejval, tak začala odkázat ty hardstone diváci, co tady, prosím tě, sem už žádný hardstone hráči nechodí, prosím tě. V tomu jako, to myslím, že není vůbec žádný problém tohleto. Kvalitní chlast.